Každopádně, první téma jsem pro vás vybral, proč LHR grafiky nefungujou. Když to krátce představím, LHR grafiky jsou ty, které mají omezený hash rate. Jak jsme si říkali, před pár měsícema Nvidia refreshla svoje grafiky a teďkon mají buď to na boxu, takhle označení, respektive nálepku low hash rate, LHR, anebo to najdete v popisku u produktu. Ale ono to tak nějak nefunguje, protože hlavní cíl tohodle tělekaret low hash rate je omezit těžení, respektive ten hash rate na polovinu, aby tyhle grafické karty nebyly lákavý pro těžaře a byly jenom primárně určený pro hráče. Oni si chtějí rozdělit tyhle segmenty, respektive tyhle dvě skupiny na těžaře, na hráče, aby si nelezli do zelí, každý si kupoval to svoje a nebyli na sebe nasraný. Ale ono to tak nějak nefunguje, protože koukal jsem, že i tyhle LHR grafiky, které by vůbec pro těžení neměly být, vůbec by neměly být profitabilní, tak oni naopak, nebo ne naopak, to je špatný slovo, oni ale profitabilní stále jsou. Je to horší, ale pořád v dnešní situaci se to stále vyplatí, stále se vyplatí tyhle grafické karty koupit, za pár měsíců, za rok se vám splatí a potom z ní jenom těžíte. Zároveň bych rád podotknul, že vzniknul i hack NB Miner, který právě řeší tenhle low hash rate a dokáže ho vylepšit o nějakých 18 až 20%. Takže grafická karta není hash ratem omezená už pouze o 50%, ale je omezená o nějakých, tuším, že 30% přibližně. Takže tímhle to těžení vylepšili, tu efektivnost vylepšili, takže zase nějaký plusový body pro těžaře. Takže vidíte, že low hash rate grafické karty tak nějak nefungujou. Pokud si teda myslíte, nebo jste si mysleli, že když vyjdou tyhle grafické karty, tak hnedka bude lepší dostupnost, tak vidíte, že žádný takový. Stejně tak jsem pro vás přichystal jenom takovou zajímavou statistiku, že výrobci grafických karet vyexpedovali o 26% víc grafických karet než loni, což je zajímavý, ale stále grafické karty nejsou, protože podle mě třeba takový 50% grafických karet, který se vyrobí, tak si myslím, že skoupí těžaři. Ono se to nezdá, ale fakt to podle mě bude velký, opravdu hodně velký procento. A mimochodem jenom taková konkrétnější statistika. Za třetí kvartál, jenom tohle roku, se prodalo 12,7 milionů grafických karet. To je obrovské množství. A i tak stále grafické karty nejsou. Já jsem tady možná chtěl ještě jenom pro zajímavost zmínit, že víte, že Ethereum bude přecházet na nový algoritmus pro těžení, kdyby už to nemuselo být tak zajímavý pro ty těžaře, ale co jsem koukal, tak ono stačí pouze přepnout na jiný coiny. Ty těžaři začnou těžit pouze jiný coiny a stále to pro ně bude profitabilní, takže jako těžební boom asi jen tak nepřestane a stále si myslím, že LHR grafiky tak nějak nefungují. A jak jsme si už i říkali, není úplně dobrý takhle dělat dva segmenty, dělat grafické karty pro těžaře a pak pro hráče, protože ty grafické karty pro těžaře, když si je ukážeme, tak oni v podstatě nemají výstup na monitor. To je prostě jenom na zapojení do PCI Express slotu a není tam žádný výstup do monitoru, takže až se dotěží, až kryptoměny nebudou zas tak nahoře, tak samozřejmě tyhle grafické karty se můžou tak akorát vyhodit, protože když to nebude profitabilní, tak ty těžaři to akorát vyhodí, protože na tom těžit samozřejmě nebudou. Šli by akorát do mínusu, jenom by platili elektřinu, pálili prout a to se jim nevyplatí. Samozřejmě pro nás v Česku to působí jako obrovské množství, protože každý chce grafiku, ale asi v tom globálním měřítku je pravda, že toho tolik nebude. Ale právě vzhledem k minulému roku se toho produkuje čím dál víc.